Dar děcka, já vás zdravím z Antroposu a zdravím speciálně vás všechny, kteří máte rádi horská kola. Nejsou tady náhodou, chci vám ukázat tratě, které tady postavili a myslím si, že je to super pro mládež anebo třeba pro takový starý veterány, jako jsou já. Když jsem byl mladší, tak nic takového neexistovalo. Tratě jsme si museli stavit sami nebo jsme museli prostě hledat traily, které existovaly, ale toto máme ve městě. Postavili to pro nás bikery. Já tady mám kolo Rock Rider, který testuju. Pokud jste tady nebyli, tak se teď aspoň podívejte, jaký to tady je a třeba vás budu inspirovat, abyste sem taky přijeli. Jdeme na to. Po levé straně se právě odpojila zelená trať. Ta je nejlehčí, ale já valím prudce do kopce a mám pocit, že tady máme černou, červenou, modrou. Odbočuju tady po vrstevnici, krásnej, mírnej sjezdík. Tohle je luxus. Tady máme tři tratě, černou, červenou a modrou. Nad náma je trolejbus do Liskovca a já odbočuju do terénu. Na těchto tratích se taky jezdí závody. A právě tady vidím příležitost na předjíždění. Tady se trať rozdvojuje, takže předjedeme závodníka a tady už jde trať zase dohromady v jedné lajně. Tak tohle byla suprová technická pasáž, tady ty houpačky v úvozové cestě, to mám velice rád. Kdysi, možná někdy na Gimplu, jsme si právě takový hledali a stavili. Tady je máte postavený, nemusíte se vůbec přičinit s lopatou, můžete jenom přijet a šlapat. Respektive z toho kopečka ani šlapat nemusíte. Do kopečka si to tady vyšlapete, pěkně po jednoduché, široké cestě a pak si to po trailu sjedete dolů. Jak už jsem říkal minule, je super, když máte na takové ježdění kolo, na kterým můžete posunovat výšku sedátka, tak to za jízdy, tady je páčka. A můžu jít nahoru a potom na sjezd samozřejmě dolů. To je obrovská výhoda, protože když jdete z kopce, tak se na tom kole dá mnohem lépe manévrovat, pokud máte sedátko dole. Mimochodem, pokud nemáte kolo, který je celoodpružený, tak si vyzkoušete z kopečka jenom dát dolů sedátko. A uvidíte, že vám to hodně pomůže a vaše technika se zlepší. Ale pozor, tady už budu potřebovat techniku. Dívejte se, co mě čeká.
Tak to bylo celkem hustý, aby řekl pravdu, nejsem až zas tak velký fanoušek těch kamenných sjezdů. Myslím si, že je to ztráta výšky, mám radši takový ty mellow traily, který vás tak vozí doprava, doleva, jsem tam nějaký skok. Tady si myslím, že je to takový moc hrbolatý, ale dobře, samozřejmě někdo to má rád. Tato značka samozřejmě neindikuje nic přívětivého, pokud se na to necítíte, můžete pokračovat rovně po modré. Já to tady zahnu po té černé a červené a uvidíme, co mě tam čeká. Přežil jsem, je to v pohodě, to byl pěkný trail. Teď pokud se nepletu, musím vyšlapat po této asfaltce a trasa bude pokračovat tam někde tímto směrem. Tohle je mimochodem směr Lískovec. Kdybych šlapal po této asfaltce až nahoru, tak dojedu ke kempusu k nemocnici. A někde bych měl odbočit doprava. Tak a teď přijíždím na sjezd. Opět kamenný sjezd. Jmenuje se to tady Twins, jako dvojčata, protože jeden jsem vlastně sjížděl už z druhé strany. Ale počkejte, ještě než tam odbočím, tak se podívám, tady je nějaká vyhlídka. Aha, tak bývala asi, no. Protože dneska už je to tady hodně zarostlý, ale můžete tušit dole Antropos, řeka, pokud nejste z Brna, tak řeka Svratka, Masarykova čtvrť, Kohoutky. Děcka, a tady máme dokonce diváky u tratě. Dobrý den, tady máte dobrý bydlení. To je super. Dívejte se na to. Tohle je možná odpověď na extrémní realitní situaci v Brně. Protože, jak dobře víte, tak ceny nemovitostí v Brně jsou prakticky jak v Německu, akorát platy jsou 4x menší. Tady je to v pohodě, ne? Děcka, tohle je možná řešení. Mám pocit, že se blížím k cíli trasy, protože teď by to mělo spadnout dolů zpátky k řece. Tomuto říkají Rock Garden, neboli kamenná zahrada, ale pokud mě omluvíte, no dobře, tak já to pro vás teda přejedu. Děcka, tak, tohle byla Bike Arena Antropos. Teď vám řeknu moje dojmy. Myslím si, že je to úplně super, že máme přímo ve městě takový traily. Ta trať není nijak extrémně dlouhá. Dáte to za chvilku. Můžete přijet jen tak odpoledne po práci
asi chápu, že sem nepojedete 100 km třeba z vašeho okresního města, ale pokud bydlíte v Brně, tak si myslím, že je to super. Pokud jezdíte hodně na horském kole, máte celoodpružené kolo, tak tohle je rozhodně pro vás. Je tam tedy dost těch kamenných sekcí. Jak jsem říkal, nejsem největším fanouškem tohoto. Já mám opravdu rád, když ta trať plyne, běží, tak to, když se ta trať klikatí tím terénem. A samozřejmě člověk někdy hold narazí na nějaký šutry. Když tam jsou, tak je potřeba je překonat. Ale stavět je tam jako na schvál, OK, asi je to atraktivní pro diváky. Hold proti gustu, žádný disputát. Ale pojďte se se mnou podívat na vyhlídku tady na velodrom, na výstaviště. Krásný večer. Tak děcka, jsme tady na pláži City Beach. Pokud chcete sportovat s výhledem, přijďte si za náma zahrát. Jestli jste firma, tak si objednejte čas na celou sezónu. A já se s váma pro dnešek loučím. Zatím čágo and out.